Dámy a pánové, dobré ráno. Dovolte mě, abych vás přivítal na dnešním setkání. Vy víte, že tato setkání organizujeme pravidelně. Tentokrát je to vyhlášení výsledků 11. ročníku žebříčku 100 nejvýznamnějších firem České republiky. Jsou to věci, na kterých jsme celý rok velmi pilně pracovali a jsem velmi rád, že v téhle souvislosti nás výrazně a významně podporovali partneři sdružení Czech Top 100, Česká pojišťovna, SAP, ČES, KPMG i Mastercard. Chci zdůraznit, že se nejedná o nejlepší firmy, jedná se o nejvýznamnější firmy. Já chci zdůraznit, proč nejvýznamnější a proč ne nejlepší. Na jednom prostém příkladu. České dráhy vždycky byly ve ztrátě, ale mají obrovský význam pro celou ekonomiku, protože pracuje v nich 73 000 pracovníků. V tomto případě jsou velmi významným podnikem, ale nejsou nejlepší. Nejvýznamnějším podnikem měřeno objemem tržeb je opět Škoda Auto. Zmínku zaslouží i druhý podnik z hlediska významnosti měřeno tržbami, a to je ČES, protože ČES je sice na druhém místě v tržbách, ale je nejvýznamnějším podnikem z hlediska zisku. Novinkou v letošním roce je i zvláštní cena Mastercard. Samozřejmě, že když se řekne firemní platební karty, tak si řeknete, jo, ale to je, když jsem manažer, nebo když jsem zaměstnanec, nebo když jsem majitel té firmy. My bychom rádi, aby skutečně to povědomí o firemních platebních kartách přešlo i do té každodenní oblasti nákupů, objednávek, zboží pro každou firmu. Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás všechny, kdo jste dnes večer přišli. Můžu vám říct, že jsem rád, že se konečně zúčastním předávání cen, o kterých nerozhodují SMSky. Protože pokud vím, tak o vítězích dnešního večera nebudou rozhodovat, jako je to v případě SMSek, čísla pohybující se v řádu desítek nebo stovek tisíc, ale čísla pohybující se v řádu stovek milionů i miliard. Dámy a pánové, dobrý večer, vážení hosté. Přiznáváme, že naším vzorem byl americký časopis, který vydával žebříček amerických firm Fortune 500. Konečně existuje nějaký slušně navštívený večírek a já jsem strašně rád, že Česká pojišťovna je od začátku partnerem tohoto žebříčku, protože pro nás to je ta pravá společnost, pro největší pojišťovnu v zemi, společnost 100 největších firm je společnost, ve které se cítíme skutečně dobře. Vítězem v kategorii nejvyšší export za rok 2004 se stává společnost Škoda Auto. Auto, které se nekrade, je podezřelé. Vzal jste mi odpověď. Samozřejmě kradou se jenom kvalitní auta. Tudíž není divu, že se kradou škodovky. Máte nějakou statistiku, jak si stojíte v krádežích? Stojíme si v České republice velice dobře, daleko bezpečně na prvním místě. Vítězem v kategorii nejvyšší produktivita práce za rok 2004
se stává společnost CET21, společnost s ručením omezeným. Já si myslím, že docela může pomoci produktivitě práce nebo jemu zvýšení, když někoho buď odměníte, anebo vyhodíte. Přidat, anebo vyhodit. No, my používáme obojí, já jsem spíš na tu druhou část té odpovědi. Ještě se zeptám na ten grafický list, který jste vytvořil pro dnešní večer. Měl jste nějakou ideu spojenou, já nevím, s podnikáním nebo s českými firmami? Má to nějakou symboliku? Tak já jsem si říkal, že přeci jen ta ručička vyjadřuje nějakou pracovitost. I když by tam ještě měla být hlavička, k tomu všem to uděláme příště. Může opravdu úspěch jedné firmy nějak pohnout s hospodařením celého státu? Tak určitě může, nebude ten pohyb zas až tak velký, ale pokud už vlastně trošku přibližujete žebříček, tak prozradím, že tato firma, která bude za chvíli oceněna, vytvořila skoro 2% hrubého domácího produktu sama. Je mi velkou ctí vyhlásit vítězem v kategorii nejvyšší přidaná hodnota za rok 2004 ČEZ akciová společnost. Gratulujeme. Díky. Chtěl jsem se zeptat, vlastně, kdo jako tu hodnotu přidává? Já myslím, že v každém případě zaměstnanec. Zvláštní cenu nejdynamičtější firma za rok 2004 získala Oscar Mobil akciová. Ano. Máme radost, že se tak stalo podruhé. Budiš jenom důkazem samozřejmě našemu novému vlastníkovi, že udělal dobře. How does it look? Czech is one of our best countries. We have tremendous growth in Czech Republic, and it's a tremendous opportunity too. So we're looking for profitable and very successful partnership in the coming years. Zvláštní cenu Mastercard firemní banka roku 2005 získává společnost Československá obchodní banka akciová společnost. Gratulujeme. Nás těší, že jsme byli oceněni za kvalitu služeb, které poskytujeme. Věřím, že velké většině z vás, kteří zde tady jste, a pro ty, kteří nás zatím neznají, tak si myslím, že to je velmi dobrý důvod, abyste nás poznali. Na třetím místě se umístila společnost Unipetrol AS. Unipetrol AS. Unipetrol byl v minulých týdnech prodán, takže po polsky bardzo dziękujemy. Na druhém místě v žebříčku 100 nejvýznamnějších firm České republiky za rok 2004 se umístila společnost ČEZ AS. Společnost ČEZ. Dámy a pánové, mě je velkou ctí a potěšení, jak říkal pan Eben, tady být už dneska po třetí, obzvlášť protože můžu poděkovat česky. Na prvním místě v žebříčku 100 nejvýznamnějších firm České republiky za rok 2004 se umístila společnost Škoda Auto AS. Škoda Auto, akciová společnost. Je to po 8. a mám takový dojem, že bude čím dál tím obtížnější to prvenství obhajovat, ale myslím, že těch příštích 10 let ještě zvládneme. Děkujeme.